v testovací fázi snapshotů. Budou v něm nový Sulfur Cubes, nový Sulfur jeskyně, ale z ničeho nic ve snapshotu 7, tady do toho updateu, přidali šílenou novinku, která ve hře chyběla už několik let. Je to friends list, kde si můžete přidat vaše kamarády, pozvat je do vašeho světa a hrát společně úplně zadarmo a hrozně jednoduše. Podobná funkce existovala už několik let na Bedrock edici a všichni si ji jenom chválili. Umožnil to hrát Minecraft s kamarády kdekoliv, odkud a kompletně zadarmo. V Java edici jste na to potřebovali speciální módy anebo si kupovat vlastní levným Aternos serveru, který se šíleně lagoval. To všechno mohlo být u konce, ale v pre-release 1 téhle verze to z Minecraftu odstranili. Napsali k tomu, že podle nich to ještě není dost dobrý na to, aby to do hry opravdu přidali. Takže si na to zase budeme muset počkat a kdo ví jak dlouho. Naštěstí, ale pokud chcete už teď si zahrát Minecraft s vašima kamarádama úplně zadarmo, tak můžete na mém Minecraft serveru MC Rybář, je to největší server v Česku a na Slovensku. Máme tam skvělý minihry, už chystáme i další. Máme tam skiny na zbraně, úkoly, který můžete plnit a hlavně skvělou komunitu, takže třeba tam i nějaký nový kamarády najdete. Minecraft